Tak, můžeme. Dobrý den, vítám vás na zasedání zastupitelstva obce Inštejn, pořadí 8. mezi 21. srpna 2015. Jména přítomných členů: inženýrka Jana Ivanišová, Norbert Hlaváček, inženýr Jiří Hulík, Roman Pokorný, inženýrka Zuzana Dvořáková a magistra Jana Bartová. Omluvení jsou magistr Petr Dovolil, inženýrka Gabriela Spudná a Marek Vacek. Pořadí jednání dle oznámení: určení ověřovatelů zápisu a zapisovatele, schválení programu, ověření schválení zápisu z minulého zasedání zastupitelstva a kontrola usnesení, schválení podání žádosti o prodloužení platnosti stavebního povolení na projekt Navařská stezka, schválení podání žádosti o dotaci na obnovení věže z projektu Ministerstva kultury České republiky program záchrany. Bod 6. Pověření finančního výboru obce k vypracování návrhu na plán obnovy vodohospodářské infrastruktury. Pověření komunitního výboru k vypracování plánu komunitních akcí a rámcového rozpočtu na rok 2016. Diskuze o stavu veřejného osvětlení a řešení tohoto stavu. Schválení nákupu čerpadel do ČS Nový Jenštejn. Schválení nákupu dmychadel do ČRové Jenštejn. Plánovací smlouva komunikace na strání, rozpočtové opatření číslo 4 tuším, organizační řád obecního úřadu, schválení znění zadání územní studie v lokalitě Nový Jenštejn a další postup, pověření rozvojového výboru obce k vypracování podkladů pro zadání územní studie pro oblast DZD, bod 16, různé. Tak. Jednání bylo zahájeno v 18:33. Konstatuji, že zasedání bylo řádně svoláno v souladu s paragrafem 91 odstavec 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích, platné znění. Informace byla na úřední desce obecního úřadu Jenštejn zveřejněna v souladu se zákonem po dobu nejméně 7 dní, a to od 13.7.2015 do 21.7.2015. Současně byla zveřejněna elektronické úřední desce. Informace o konání jednání zastupitelstva je přílohou číslo 1 zápisu. Tak, jak už jsem konstatoval, je přítomno 6 členů zastupitelstva, celkového počtu 9 členů, takže zastupitelstvo je usnášení schopné. Přikročíme k prvnímu bodu. Určení ověřovatelů zápisu a zapisovatele. Navrhuji, aby tím prvním, který bude zapisovat, byl inženýr Jiří Hulík. Prvním ověřovatelem zápisu byla inženýrka Jana Ivanišová a druhým ověřovatelem zápisu byla inženýrka Zuzana Dvořáková. Pokud otvírám rozpravu, máte někdo jiný návrh, nevěděl jsem ani, že tady bude čistě. Takže pokud souhlasíte, přikročíme k hlasování. První usnesení: zastupitelstvo obce Jenštejn schvaluje pana inženýra Jiřího Hulíka, zastupitele obce, jako zapisovatele 8. zasedání zastupitelstva obce Jenštejn konaného dne 21.7.2015. Kdo je pro? Všichni jsou pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, toto usnesení bylo přijato. Další usnesení číslo 2. Zastupitelstvo obce Jenštejn schvaluje paní inženýrku Janu Ivanišovou, místostarostku obce, jako ověřovatele zápisu 8. zasedání zastupitelstva obce Jenštejn konaného dne 21.7.2015. Kdo je pro? Všichni jsou pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, toto usnesení bylo přijato. Poslední toto usnesení: zastupitelstvo obce Jenštejn schvaluje paní inženýrku Zuzanu Dvořákovou, členku zastupitelstva, jako ověřovatele zápisu 8. zasedání zastupitelstva obce Jenštejn konaného dne 21.7.2015. Kdo je pro? Všichni jsou pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, toto usnesení je přijato. Bod 2. Schválení pořadu jednání. Jak jsem tady přečetl a v souladu s tím, co bylo na vývězce, mám tady za sebe několik doplnění do dnešního programu. Navrhuji nový bod programu před různé. Potom se ještě dohodneme, jestli to bude předposlední nebo 15. bod. A ten můj návrh zní: zastupitelstvo obce Jenštejn schvaluje podání žádosti o dotaci na projekt kanalizace Dechtáry z programu Výstavba a technické zhodnocení infrastruktury vodovodu a kanalizací Ministerstva zemědělství ČR a závazek spolufinancování
projektu v minimální výši 30 z celkových uznatelných nákladů akce lomítko projektu. Vysvětlení. My jsme zjistili, že do 14. srpna je možné podat nejenom na ministerstvo zemědělství žádost o vodovod, ale i žádost o kanalizaci, protože tento rok je poprvé možnost, byť naše obec má nad 1000 obyvatel, tak o toto požádat, pokud ta místní část, která kanalizaci nemá, má menší počet než 300 obyvatel. Zároveň už máme hotovou všechnu dokumentaci ke kanalizaci, čili nic nebrání tomu, abychom stihli ještě podat ministerstva zemědělství i žádost o kanalizaci. Proto to přidávám na bod jednání. Ten termín odevzdání poslední žádosti je 14. srpna, čili už nemáme příliš mnoho času. A druhý bod, který navrhuji, a ten navrhuji přesunutí bodu číslo 8, diskuze o stavu veřejného osvětlení a řešení tohoto stavu úplně na konec našeho jednání, protože inženýr Růžička ze Siemensu, který nám tady minule prezentoval nějakou zprávu o veřejném osvětlení v Jenštejně a o jejím stavu, tak má připravenou nějakou rámcovou nabídku pro obec Jenštejn. Chtěli odprezentovat, bohužel se někde zdržel na cestě, takže přijede kolem 8 hodiny, proto bych rád, abychom to posunuli, tento bod 8 na konec dnešního jednání, abychom si vyslechli tu nabídku a určili si nějaký další, co s veřejným osvětlením v Jenštejně chceme dál dělat. Tak. Takže před různé to dám. Pana Růžičku, ten bod 8 byl úplně před různé. Je 16 je ten kanalizace nová a 7. je ten přesun, tady to bylo 8. Diskuze o stavu veřejného osvětlení. Tak, nebudu to znovu číst, to usnesení, celé ten program všichni vidíte na obrazovce nebo respektive na stěně, čili přidali jsme bod schválení podání žádosti o dotaci pro kanalizaci Dechtáry a posunuli jsme bod 8 na konec. Takže pokud souhlasíte všichni s programem dnešního zasedání, tak prosím, kdo je pro. Všichni jsou pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, toto usnesení bylo přijato. Konečně ověření schválení zápisu z minulého zasedání a kontrola usnesení. Jak už jistě víte, pracujeme tady se celou tabulkou, které se dostaneme, já samozřejmě přečtu tady povedené informace. Zápis minulého zasedání zastupitelstva obce, které se konalo dne 17.6. byl ověřen oběma ověřovateli, paní inženýrkou Gabrielou Spurnou dne 24.6.2015 a paní inženýrkou Zuzkou dne 24.6.2015. Do dnešního dne nebyly zaregistrovány žádné námitky proti tomuto zápisu. Dokument výpisy z přijatých usnesení ze zápisu zasedání zastupitelstva obce, které se konalo 17.6.2015, byl vyvěšen na úřední desku obecního úřadu v Jenštejně. Z těchto důvodů je možné považovat zápis minulého zasedání zastupitelstva ve smyslu paragrafu 95 odstavec 2 zákona o obcích za platný. Tak, těm minulým usnesením pracujeme s tou celou pravou. Nemáš? Tu tvoje mám, no? No, ale to není asi minulý, jakoby. Máte ještě někdo dotazy? S tou tabulkou můžete pracovat všichni, já jsem ji posílal, ale já se vrátím k tomu poslednímu zastupitelstvu. Jenom namátkou, co jsme tady schvalovali, k čemu potřebujete nějaké vyjádření. Prosím, řekněte si, já se podívám taky. Ty usnesení jsou všechny v běhu. To bylo 17.6.
kanalizaci. Takže tam nemá, že plně to splněno, nesplněno. Ty dotace se ptá, se podala, na ten podal. Ta se podala. To bylo všechno, co se stalo po chvíli v podstatě. Něco. To není něco minulosti. Počítám, že rozvojové ještě nemá seznam těch lokalit. Ten to má do konce roku? Já jsem tam, myslím, co Jasně. jsem neměl nějakou litu. Dobře, tak se zase Tam nic není a teď tím se vyřešení, myslím, že to je kontrolní. Jo. Tak, bod 4. Schválení podání žádosti o prodloužení platnosti stavebního povolení na projekt Naučná stezka. Stavebnímu povolení projektu Naučná stezka končí platnost 3.10.2015. Původní projekt z roku 2009 měl rozpočet 9,9 milionů, KČ plus 625 000 na závislou lávku. Jsou to však údaje z roku 2009. Celý rozpočet a v podstatě i projekt jako takový není aktualizován v dnešní době. Dosud se dvakrát prodlužovalo stavební povolení. Kromě nákladů na původní projekt byly vynaloženy náklady ve výši 77 500 Kč, DPS na závěsnou lávku, žádosti o dotace, poplatky za stavební povolení a jeho prodlužování. Situace, souhrnná technická zpráva projektu jsou v příloze číslo 3. Já jsem tento bod dal záměrně na jednání zastupitelstva, přestože obec sama bez toho, že by o tom museli rozhodnout zastupitelé, může prodloužit platnost stavebního povolení nebo respektive požádat o prodloužení platnosti stavebního povolení, protože jsem chtěl otevřít diskuzi o tom, zda tento projekt v této podobě chceme dál udržovat mezi živými, nebo si řekneme, že to je něco, co v dnešní době není pro obec prioritní. Z mého pohledu ten projekt, abychom v něm mohli pokračovat a někde žádat o dotaci na naučnou stezku, tak by musel být velmi podstatně revidován, musel by být znovu naceněn. I všechna ta projektová dokumentace už částečně neodpovídá skutečnému stavu dneska i vlastníků a dalších věcí. Tak jak jsem se na ten projekt díval, doufám, že se na něj koukali zastupitelé, za sebe vyjadřují názor, že bych dále stavební povolení neprodlužoval, tento projekt bych prostě nerealizoval. Nezdá se mi, že to je něco, co toto obec potřebuje. Nezdá se mi, že ty investice, které do toho budeme ještě muset vložit, budou smysluplně využity. Navíc nevím o příliš mnoha dotačních titulech, které by v současné době byly vypisovány na něco, jako je naučná stezka. Ono to má podle mých informací, které mám samozřejmě z druhé ruky, nějaký vývoj, kdy jsme tady chtěli postavit nějaké části chodníků a jediná možnost v té době, jak postavit chodníky pod dotací, bylo vymyslet něco jako naučnou stezku. Část těch chodníků v dnešní době už stojí a další část se bude budovat, protože jsme dostali dotace od CFDI například na chodník domů seniorů, takže si myslím, že dneska ten projekt neodpovídá současné situaci a současným potřebám obce. Otvírám rozpravu, co k tomu kdo z vás máte za připomínku. Ještě myslím, že to, co se začí v tomto projektu, někde na projektování v tom se vyšel chodník v té Rimavský, takže k tomu ještě kus vlastně namalovaný i toho zbytku, kdyby se někdy dělá, ale nejde ani do. Ano. Mohl bych k tomu malou poznámku. Ta naučná stezka jako taková zahrnuje hodně věcí. To znamená udělat opravdu nějaký ty chodníky, nějakou tu stezku, udělat ty nástěnný billboardy vlastně, by se dalo říct. A o tomhle všem se jednalo už v 90. letech, 98 asi tak přibližně, když tím začala koketovat Vinoř.
Vinoř to po tom roce 2000 uskutečnila tím způsobem, že vlastně udělala jenom ty nástěnky, ale tu stezku jako takovou se jí moc nepodařilo, udělala jenom několik přechodů přes prameny, kde se chodilo vlánem a tak dále. V současné době, já nevím, jestli z vás někdo chodí lesíkem z Jenštejna do Vinoře, tak dvě z těch nástěnek jsou uříznuty u země, zůstaly tam jenom ty kovové části, které byly zapuštěny do země, uříznuty to si někdo vzal. Ty ostatní jsou pomalovaný nebo roztrhaný, docela jedna z nich je, někdo ji tam zapálil takhle a pomalu to se škvařilo, že to bylo nějaký takový hmoty. Takže je to zničení v současné době. Mám dojem a mluvil jsem i s několika lidmi z Vinoře, že nemají chuť teď do dalšího pokračování. Ale navrhoval bych, kdyby třeba jsme takovýhle nějaký naučný nebo poučný ten udělali pod hradem. Jeden třeba, jo, a ta stezka jako taková, to se jedná i o ten chodník tam k těm vstupům dolů, k tomu rybníku a tak dále, to všechno je dlouhodobě. A dát tam něco takového, já mám totiž, ono by to tam bylo hezký, ale současný český národ je hrozný. Takže ta stezka z té Vinoře i z Vinoře do Satavic, s tou oborou vinořskou, tam jsou taky zničeny. Jo. Takže ono s tím opatrně jako zacházet. Ale byl bych proto tam pod hradem udělat nějaký takový větší, protože tam se schází hodně lidí. A byl bych ochotný s tím nějaké poznámky do toho spolupracovat, na tom vypracování. Děkujeme, já mám na to hodně podobný názor, já si myslím, že bychom mohli a myslím si, že dokonce i za naše vlastní prostředky udělat něco jako malou naučnou stezku okruhem kolem hradu nebo v podhradí, koupit ty tabule a vytisknout tam nějaké obrázky, mapy nebo popisky. Není tak velká částka, 10 milionů v roce 2009, nevím kolik, plus 625 000 za lávku. To je pro mě velká částka a nesmyslný projekt. Není pro mě nesmyslný projekt udělat prostě malý okruh kolem hradu, kde uděláme povídání a kde nemusí to být jenom kolem hradu, ale v té krásné části Jenštejna, který si sami dokážeme bez dotací i zaplatit, i udržovat a kontrolovat, protože to je na místech, na kterých je vidět a to mi smysl dává, takže já jsem rád, určitě se s vámi rád na to potkám, abychom se pobavili, jak by to mohlo vypadat. Ano. Já jenom ještě malou poznámku na těch vinořských tabulích je na některých z nich, některé jsou úplně a na některých jsou ode mě taky jako různé poznámky, takže jsem spolupracoval tenkrát s vinořákama, už je to dlouho a je to zničené. Ale dneska se to dělá tak, že ty tabule se dají vyměnit, pokud už je na to hotová grafika, tak prostě jednou za čas člověk musí počítat s tím, že ty obrázky nebo ta obrazová plocha, která tam je, že se prostě občas musí vyměnit. No. Myslím si, že kdybychom to měli v té zastavené části starého Jenštejna kolem hradu, pod hradem, kolem rybníka, na návsi, pokud by tam bylo co dát, tak je to poměrně dobře pod kontrolou a že tam to snad nějakou dobu vydrží. Tak to jsem chtěl říct, no. Já jsem chtěla jenom krátkou poznámku, že ty naučné tabule, podle mě, tak jak vypadají současné dotace do středního poloviny, tak si myslím, že by šly financovat na soustřední poloviny částečně. Jsme na to určitě bez. Nevyjadřovat zbytečně desítky tisíc korun za to, to opravdu současný český člověk je hodný. Kolik stojí prodloužení? Určitě třeba času obecního úřadu nebo pracovníků na obecního. Tak bude to určitě jako v řádech jako několika hodin práce, nedokážu odhadnout, jestli to je desítky hodin nebo do 10 hodin. Ta finanční částka není příliš velká, nicméně je to umělé prodlužování, dvakrát se prodlužoval ten projekt úplně zbytečně. Je to podle mě čistý alibismus, jo? Jako 9,9 milionů na něco, co už dneska jako nemůže fungovat tak, jak je navrženo a nakresleno. By to nešlo jako přetransformovat, víš? No, nešlo. Musel si ten projekt vidět a nový stavební povolení. To není úplně naučená stezka, je to naučená stezka, hlavně je to chodník nahoře do nosí. Což je to
tam, a navíc část toho vlastně bude realizačním hodníkem. Já se realizuje a já se bavím s Miloši o tom, aby jsme to dotáhli, když skončíme do chodáku, aby jsme to dotáhli až do Vinoře, do spolupráce prostě s Vinoří. Já si myslím, že jakoby to, proč ta naučná stezka vznikla, ona nevznikla totiž jako naučná stezka, ale co jsem o tom slyšel já, tak vznikla právě proto, aby se postavily nějaké části chodníků, které pod dotací nebyly a bylo možné to narokovat na nějakou naučnou stezku, takže je to takový to škrábanice takhle a my to dneska dokážeme asi vyřešit jinak. Takže pro mě, já jsem svůj názor vyslovil, proto nechci tady alibisticky prodlužovat stavební povolení, byť by to nestálo tolik práce, ale je to prostě zbytečné. Celý noc, což se asi nemůžu představit, jak se řeší prostě tam bezvodový nebo někde v tom úzkém místě, tam nevím, co tam jako v tom projektu. Tam je to naproti. Je to záležná lávka za těch 625 000. No, tady chceme až to končí, a ono to v tom problematickém místě končí, tak to jo. Tak já si myslím, že by bylo účelnější, kdyby to tady stojí dům, takový to není, ale tam stojí místě, kde se to pokládá, že to je chodník, jako. Tak, takže jestli ještě někdo z vás, buď můžeme o tom hlasovat, nebo o tom hlasovat nemusíme, pokud o tom hlasovat budeme, tak nebudeme muset to číslo a usnesení. Číslo v každém bodě zvlášť, Takže jestli si přejete o tom nějak hlasovat, já jsem svůj názor řekl, pokud někdo máte opačný názor, že bychom v tom projektu měli pokračovat, prosím, vyslovte se. Dobrý, takže nebudeme hlasovat, jenom takové informace. Takže nás informuje, že to nebude budovat. Bod 5. Schválení podání žádosti o dotaci na opravu hradní věže z projektu Ministerstva kultury České republiky program záchrany. Obec J4 má od roku 2012 zpracován projekt na opravu hradní věže. Původní verze rozpočtu ve výši 2 559 595 korun byla aktualizována na částku 3 881 712 korun a 96 haléřů včetně DPH, poté co aktuální stav zhodnotil statik, projektant a odborný dozor. Oprava věže ze 70. let 20. století dožívá, cement použitý pro spárování zabránil pohybu vlhkosti, což má za následek odpadávání kamenů. Jedná se o havarijní stav, který může vést až k ohrožení života. V září 2014 obec podala žádost o zařazení do programu záchrany architektonického dědictví, ale neuspěla. Dle informací z Ministerstva kultury se nepodaří uspět na první žádost téměř nikomu. A v letošním roce je možné do shodného programu opět podat žádost. Podmínkou je finanční spoluúčast vlastníka památky. V loňském roce byla nakonec schválena výši 25%, což je doporučované minimum, aby byla alespoň nějaká šance na úspěch. Z programu záchrany, jakmile se do něj Hrad J4 dostane, bychom dostávali příspěvky postupně, ročně odhadem 0,75 až 1,5 milionu korun. Nedá se však předem odhadnout, o jakou výši by mohlo jít. Pro rok 2016 bychom požádali o 1,5 milionu, spoluúčast obce při těch 25%, pokud se dohodneme jinak, tak to samozřejmě bude jinak, by tedy byla v roce 2016 375 000 korun českých. Pokud by spoluúčast obce byla vyšší, zvýšilo by to i výrazně šanci na úspěch. K tomu hradu asi víme všichni, že ta věž je v tom stavu, v jakém je, probíhaly tam nějaké malé opravy, na které jsme dostali dotaci hradní brány, nicméně celá ta věž je ve stavu, kdy je potřeba začít do ní investovat a začít s tím něco dělat. Tak jak já mám ty informace od lidí, kteří nám zpracovávali dotaci, tak skutečně je docela velká šance, že příští nebo přes příští rok s tou žádostí o dotaci uspějeme, protože takhle asi probíhá všechny žádosti o dotaci v této oblasti. Nemám důvod se domnívat, že by to mělo být jinak. Kontroloval jsem si to i u dalších starostů, kteří v podobných věcech žádali. Čili já bych byl rád, kdyby vyšel už příští rok a ne až ten příští. Asi se všichni shodneme, že s tou věží něco dělat chceme, protože to je symbol J4 a jedna z velkých zajímavostí a krás naší vesnice. Co otvírám tady za diskuzi je to, jestli
schválíme příspěvek 25%, nebo si řekneme, že to bude větší částka, třeba 30%, abychom zvýšili, podpořili tu šanci, že bychom dostali už dotaci třeba příští rok. Samozřejmě, že nemůžeme zaručit, že ji dostaneme, ale já jsem si to ověřoval, skutečně pokud obec dá větší částku, tak je větší šance v tomhle případě. A abych za sebe navrhoval dát prostě 30%. Je to dostačující navýšení? Nebo to bráně jako dostačující navýšení? Dávají i 35, ale více už zase nedávají. To nikdo neví, jak se za dotaci nerozhodne. To chápu, nicméně pokud je nějaká opravová informace o tom, že čím více, tím jako lépe a radostněji, tak spíš jako tam, kde je potom ten horní strop, nebo kde je něco, co jako obvyklého, u čeho se jako dochází k tomu, že ta žádost je třeba schválena. Říkají, že dávají kolem 30%, nejvíc, co jsem se dopátral, takže dávali 35%. No. Podle těch signálů, co mám, tak je to prostě s tou 30 letos, nebo teda příští rok, nebo ten přes příští mohlo být. No. A je to teda tak, že do tohohle programu se zahodí v podstatě zase jako systémem dotací, to znamená těch 3-8 milionů. A pak podle toho, kolik dostaneme na ten rok, si něco. Ano, přesně tak. Skutečně nějaká činnost. Podobně jak to bylo s tou opravou vlastně hradní věže, na které nebo brány, na kterou dostává tak každý rok nějakou částku a postupně to prostě opravuje. To je prostě oni, když nás do toho programu zařadí, tak ani dopředu podle mě se neví, jak dlouho bude ta oprava trvat, to se prostě jako ta částka každý rok uvolňuje po nějakých částech. No, čili tam není jako vlastně jasný, kolik. Není se má jasný, investovat. kolik ten příští rok jako A ani jak dlouho. No. Ani Ale na jedno, víme, že to část může trvat 3 opravy roky, je- 4 roky, 5 let. Nevíme Teď nikdy, se to ale opravdu ty pustí práce na jsou vždycky rozplánovány tak, že aby měly smysl, i kdyby jako nepokračovaly. No, takže ta oprava není, že laicky řečeno rozvrtáme hrad, na který potom nedostaneme další rok dotaci a bude ta věž prostě ve stavu, kdy nebude schopná používání nebo užívání nebo v horším stavu, než je teď. Ty opravy postupují nějak postupně po nějakých ucelených celcích, tak, aby se dali přerušit i na několik let bez problémů, aniž by měli jako nějaký dopad na funkci toho hradu. Ale většinou je to tak, že pokud dostanete tu první dotaci, tak potom už dostáváte ty další roky i ty zbývající. Jo, to jsem se chtěla zeptat, jestli potom musíme vlastně žádat každý rok jako bez Ne. A nebo jestli když tam řekneme, potřebujeme ty 3-8, tak vlastně Už jsme tam se 10 let zařazeni. čeká. Jsme zařazeni do toho programu, je možný, že prostě tu částku 3,8 milionů, kterou potřebujeme, dostaneme třeba v horizontu 6 let, a ne 2 let. Jo. A z toho programu my nedostaneme nějaký zpětnou vazbu o tom, kdy ty částky dostaneme jako vlastně ve smyslu letopočtu. Ne, to není ještě do dneška To nic, se ale každý rok potom rozhoduje. Tak pro mě to nedává ani logiku, když se tam postaví technické nějaké řešení za 20 000 korun. Nejde to dělat, že na to peníze to řešení. musí se to pohledat, jako jsme dělali, Protože by si to strašně jako jsme teď dělali ty opravy, kdy to taky vlastně postavili to řešení, až když jsme měli větší částku a mělo to smysl. Do toho programu je prostě problém se do toho programu dostat, ale když už se tam dostanete, tak máte to financování zajištěné na celkovou výši vlastně toho. Ale nevíte, v Ale nevíte, jakém jak průběhu dlouho to- času dostanete. Jo, ale když se třeba na ten rok teda odhadnete, že budete potřebovat 1 milion, protože se postaví to lešení, tak aby se nemuselo bourat, tak vlastně pak ten milion dostanete, nebo možná dostanete ještě až za rok. Ne, my nejdřív dostaneme ten milion a potom teprve si naplánujeme, co za ten milion, a může to být i menší částka. To se může klidně a to je za roky utratit třeba. No, může. To je vždycky rozplánovaný. Tam samozřejmě konzultujeme s Jo, památkáři, já to jsem znamená, tam jenom opravdu, jak to funguje, protože to je jako na to se odlišilo od těch Můžu k tomu ještě malou poznámku, já bych jenom z té zase kratičce k té historii těch oprav. Tak v tom 20. století byla věž opravovaná v roce 32. Potom v roce 70 bylo rozhodnuto, protože nahoře úplně ze zhora vypadly nebo 3 ty veliký kameny busové a bylo nebezpečné, jako, že se to bude pokračovat, tak se naplánovala oprava v tom 70. roce. Jenomže došlo k tomu, že tam byl nejdřív 5 let archeologický výzkum a potom 2 roky se ta věž opravovala. To znamená, bylo to 32, 70 až 77. Takže teď, když byste zase na to dostali nějaké možnosti, tak by to bylo tak akorát, protože mám zaznamenáno v kronice, že ta oprava v tom 19. století byla za Salvatora Toskánského, to byl majitel někdy kolem roku 1880. Takže ono to pokračuje přesně v těch intervalech
Třeba 40 let to něco. No, přibližně, že zase ta věž jako by potřebovala znova trošičku tu šlechtu. Ono už v tuto chvíli. Když se to dělalo v tom roce 75 až 77, tak to bylo docela velice populární, protože tu konečnou úpravu dělali pražští horolezci, kteří vyspárovali celou věž, že nejdřív vyškrábali tu maltu starou a když je psáno, že to bylo až do hloubky 60 cm, tak se každý diví, ale když ta zeď je 3 metry silná, tak těch 60 cm není moc. A potom to bylo znovu vyspárované, bylo na to použito několik tun materiálu a tak dále. Takže bylo, ale to už je zase právě těch x let a je potřeba znova do toho investovat. Já to k tomu mám ještě jednu informaci, než se nenechneš, protože bych to zapomněl, a to je jakoby nemilá informace, zároveň s tím, a už jsem o tom tady minule někde mluvil, nebo jsem o tom psal do občasníku, nám přišlo celé jasné vyrozumění od památkářů, že jestli chceme v této dotaci uspět, tak musíme vykácet všechny ty stromy, které v tom radě jsou, které jsou náletové dřeviny a na ten hrad nepatří. Já jsem přistoupil někdy na jaře k tomu, že jsme ukáceli tu jednu pleč, která tam byla. Myslel jsem si, že památkářům to bude stačit, nestačí jim to, ty stromy tam narušili zdivo, nepatří tam podle památkářů. Já chápu, že tam jsou desítky let a že už si na ně lidé zvykli. Na druhou stranu, pokud potřebujeme a chceme opravovat hrad a chceme, aby vydržel, tak budu muset vydat povolení k tomu, že ty stromy, které tam všechny jsou, vykáčíme. Tak s tou vykácím nerad, ale asi to udělám. Musím potěšit, že Žďár řešil podobnou Santiniho Zelený hory a opravdu tam vykácel teda jako brutálním způsobem, tak to pomohlo té památce. Určitě ty kořeny neruší. No, opravdu to jako... Stročně stačí, tak to bude lepší. No, je to jako vlhkost, viditelnost, jo, opravdu musím říct, že to pomohlo, byť to teda bylo jako z hlediska místních žijících jako poměrně jako brutální zásah, že zmizlo prostě nějakých 10 stromů. Tam je ta bříza, jsou tam ty pleče, tak to no, jako, Ty se potom to zřejmě prostě. Jestli tahle ta částka, ty 3,8, protože to samozřejmě vzniklo někdy v roce, evidentně jako 14, 13, takže jestli vlastně v okamžiku, kdy my víme, že tu patrně ta oprava bude rozložená do několika let, tak jestli by neměla být jako znovu nějakým způsobem aktualizovaná, protože ty ceny přece na si patrně těch stavebních prací začnou pořád nahoru. Teď je aktuálně právě ve stavebnictví, jakoby ty věci dál nahoru nejdou, teď je jako v současné době ta částka jakoby aktuální. No. Samozřejmě, do konce 2014, tam jsme si to ověřovali, od té doby se ceny nějak jako nehly. Samozřejmě pokud by to opravdu trvaly, já nevím, 5 nebo 6 let, tak za nějakou dobu se bude muset zase přikročit tomu, že ceny je možné, že se změní. Nicméně, co já bych tak Já sám se z toho důvodu, že vlastně tam během 2 let, 2012-2014, vlastně došlo k navýšení ale to nebylo díky nebylo díky ceně stavebních prací, ale díky tomu, že ty experti, kteří se na to koukali, tak zjistili, že ta věž je v horším stavu, než v tom původním rozpočtu. Jenom tam si, jestli ta situace není, jako, že se to zase ještě výrazně jako zlepšilo. Není, teď tam pořád pracují restaurátoři a památkáři, takže nemám dát na to, že by se něco změnilo a že by byla ještě v horším stavu, než když ji naposledy posuzovali. Já jsem chtěla říct jenom ještě maličkou informaci, jako minulý rok, když se ta žádost požádovala a my jsme přišli na podstatě toho, že to bylo zastupitelné schválené, to je úplně beránkové na dvorku, protože ona má vlastně ten dvorek pod tomu vrtní běží a s ním se musí konzultovat vlastně závody prostranství, aby se tam mohlo postavit lešení. Tak jenom konstatovat, nebo říct tady, že ta věž je skutečně na veřejném stavu, už je opět ve stavu, že s tím padají kameny paní Bránkový na ten boreček. Jo. Takže myslím si, že je velmi účelné, my jsme to začali řešit a teď se nám to podaří. No. Tak. Takže jestli jsme se shodli na tom, že dáme spoluúčast 30%, tak přečtu znění usnesení. Což je 450 000, jo? Což je 450 000, ano. Celkové částky, čili není to jako kdybychom dostali 1,5 milionu příští rok, tak o který požádáme, tak je to 450 000. Zastupitelstvo obce Jenštejnského Zastupitelstvo obce Jenštejn schvaluje podání žádosti o účelovou dotaci do programu záchrany architektonického dědictví pod Ministerstvem kultury na realizaci projektu opravy hradní věže. Výše spolufinancování bude
můžeme tam uvést, tak hlasujeme nebo nehlasujeme, tak dáme tam ještě Já navrhuji, jestli do celkové výše, já nevím, když dáme do celkové výše 3 881 Tak 000. předpokládané ceny projektu No. a těch Jo. No, že pak tam jsou jenom ty procenta a vlastně nevíme, jako z čeho. Pak si No, musíme že nevíme, ale... všichni tohle usnesení ale pamatovat, protože v případě, že by se během 2-3 let ta cena nějakým způsobem navýšila, tak musíme revidovat tohleto usnesení, protože tam máme finální částku. Ať už se ta cena bude nahoru nebo dolů. Já myslím, že spousta usnesení, které schvalovali minulý zastupitelstva a vlastně je potřeba jako... To je zadáčka, no. Jo. Jo? Tak já to přečtu znovu. Zastupitelstvo obce Jenštejn schvaluje podání žádosti o účelovou dotaci do programu záchrany architektonického dědictví Ministerstvem kultury na realizaci projektu opravy hradní věže. Výše spolufinancování obce bude 30% z předpokládané celkové ceny projektu 3 881 712 korun a 96 haléřů, včetně DPH. Kdo je pro? Všichni jsou pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, toto usnesení bylo přijato. Další bod našeho programu. Pověření finančního výboru obce k vypracování návrhu na plán obnovy vodohospodářské infrastruktury. Zastupitelstvo v současné době nemá jasný přehled o potřebách a budoucích nutných investicích do vodohospodářské infrastruktury obce. Po provedení rešerže kanalizační sítě a plánované rešerži ČOV budeme mít více podkladů k rozhodování o tom, v jaké podobě by bylo vhodné připravit se na nenadále situaci či plánované investice do vodohospodářské infrastruktury. Souvisí to trošku s těmi dalšími body, které budou dneska na programu, že budeme potřebovat vychadla a čerpadla na čističku, s čím jsme takto dopředu nepočítali. Když jsme se o tom bavili společně na našich setkáních, tak jsme se vlastně se zastupiteli, se kterými jsme se bavili, shodli na tom, že nemáme velký přehled o tom, jak dnešní čistička v jakém je stavu, jaké bude potřebovat další investice v budoucích letech. Víme i o tom, že by obec měla, když ne všechny obce to dělají, protože to není, na to nejsou sankce, měla by vytvářet i nějaký fond pro obnovu vodohospodářské infrastruktury, tak abychom tady tohleto všechno mohli zpracovat, chtěl jsem pověřit finanční výbor obce, aby se podíval na informace, které v současné době o čističce máme, po případě se vyžádal další informace a navrhl nějaký postup, jestli máme nebo nemáme a v jaké podobě je mít plán obnovy vodohospodářské infrastruktury. Plán financování. Financování, když v tom zákoně, ten nemůže najít, ale no, což by ten finanční úřad mohl. Takhle jsem to myslel, plán financování. Já se chci zeptat, správce sítě by mohl dát přeci podklady, jako co nás může čekat, je hlavní správce sítě. To ano, ale za mě bych to chtěl od nějaké nezávislé skupiny lidí nebo člověka, který nám to posoudí nezávisle, protože ten správce samozřejmě může sám dopředu si nabrat věci, které potřebuje a rád by tam měl on, nikoliv které jsou třeba nutně potřeba vyměnit a nikoliv ty, které třeba by mohla potřebovat obec. Já bych chtěl, aby se na to podíval někdo nezávislý. A tak to ale vede k tomu, že to bude muset vlastně někomu zadat. Jo, určitě. A myslím si, že tak, jak jsme zadávali ty rešerky, tak ten stát hodnocení stavu. No ale ty rešerky se hodí, že to tam bude to nebude. chci počkat na tu rešerži, mezi tím jsem scháněl nějaké kontakty na lidi, kteří by byli schopni tohleto udělat, takže po tom, co budeme mít rešerži, tak je oslovím. Sám nevím, za jakou to bude cenu a pokud vůbec nám to je možné, že seženeme někoho, kdo nám to prostě udělá zdarma, nevím. Potom to přinesu na zastupitelstvo. Ale už chci, aby ten finanční výbor se podíval na tu finanční stránku, o to se mi jednalo a řekl, jaký další informace k tomu bude potřebovat, abychom si řekli, zda potřebujeme finanční plán obnovy a po případě, pokud ho potřebujeme, tak v jaké výši. No, v jaké výši budeme odepisovat nebo každý rok dávat na stranu peníze na čističky. Já jsem se na to zase informoval u jiných starostů.
ty obce to ve skutečnosti, malé obce to nedělají, ten plán, přestože ho mají dělat, protože tam nejsou žádné sankce v tom nařízení a řeší to tak, že tu čističku, protože čistička nová je dneska 70-80 milionů a pokud si ohodnotí 20 let starou čističku, tak má pořád cenu 50-55 milionů a pokud by měli dávat na stranu jakoby 100 000 ročně, tak to ty malé obce velmi výrazně jakoby ovlivní v dalším rozvoji, tak ty malé obce často přikračují k tomu, že ty čističky prostě prodají nějakým vodohospodářským společnostem, uzavřou si třeba smlouvu s nějakou obcí na 10-20 let, kdy garantují prostě vodné stočné v takové a takové výši a prostě prodají to těm silným partnerům, kteří se o to běžně starají, což je jedna z možných variant, jak se to řeší někde jinde. No. Myslím, že zrovna ten pan Růžička, který je taky z malé obce, který tady bude těch 8 hodin prezentovat to osvětlení, tak říkal se zrovna u nich to takhle udělali, protože si spočítali, že by do odpisu čističky do toho fondu museli dávat kolem 2 milionů tuším ročně z jejich 9 milionového rozpočtu, takže to prostě prodali nějakou VAK Kladno za 55 milionů a mají nějakou obční smlouvu. Takže i takhle se to dá řešit. Nedokážu si moc představit, jak bychom to řešili, aby jsme postavili bez dotace čističku za 70 milionů, když nemáme na školu a na jiné věci ani na spoluúčast 20 nebo 30 milionů. No. Takže asi 70 milionů za novou čističku, nevím, zda bychom vůbec dostali úvěr, a hlavně bych nikdy nezvedl ruku pro to, aby vůbec měla čističku a neměla nic jiného. Myslím, že tenhle ten záměr chápu, nicméně možná bych jako dala na zvážení, jestli to není jako předčasný, protože já zase bych si představila, pokud by mi takový jako úkol přišel, že vlastně k tomu nemám žádný představ, to říkám jako na rovinu. Jo, že je to vlastně bod, který ano, bude následovat až po nějakých jako bodech, který by měly předcházet, to znamená, možná ta rešerže. Alebo ten vývod řekne, že nám nevíme, kolik to vlastně politiky nebude potřeba. Takhle ten úkol, že ta obec to má mít, je v zákoně 2047 a vlastník má povinnost pracovat plán financování obnovy vodovodu. To jako taky pořád chápu, vůbec jako to nerozporu, já to nerozporu. Jakoby plán, co se má upravit, ale... K tomu v podstatě jako nejsou podkladové údaje a chápu, že když tam bude nějaký datum do, nevím, prostě za rok, takže jo, ale pak jako z mého pohledu je to takový jako trošku jako alibismus, protože vlastně k tomu nejsou nějaké podklady, ale jako samozřejmě jako systém to chápu. Jenom říkám, jestli to není moc nebyl ale by byl cíl, aby se prostě... to promiňte, ten pán je za dveřma. Nevím, kudy se na sebe. Takhle, není to alibismus, co jsem chtěl, aby se na to, aby nám prostě pomohl finanční výbor se podívat na tu finanční stránku věci a řekl si, co k tomu potřebuje, dostane k tomu rešerži, která bude hotová, dostane k tomu další věci. Nechci, aby dělali něco, z čeho sami nejsou schopní, ale chci, aby nás s námi spolupracovali. A ten termín, který já jsem chtěl navrhnout, tak byl někdy do konce roku červen. Teď se zrovna bavíme tady o financování čističky. Takže bych chtěl, aby finanční výbor tady tohleto zpracoval prostě do konce roku, ale pokud řekne, pokud nebudeme mít tu rešerži od toho, která je zadaná, která je viděna, pokud nebudeme mít rešerži čovky, tak samozřejmě finanční výbor nebude mít moc co zpracovávat, ale zpracuje sám soubor podkladu a řekne, potřebujeme tohle. No, takže takhle zní, jako je ten můj návrh, že bych to navrhla a to do konce roku 2015, ale si řeknete, co dalšího budete potřebovat, kromě toho, co už jsem tady jmenoval, že budeme zajišťovat. No. Tak. Jako se napsal, za tam někým do těch tady z toho nejde. Tak, to teď tak přečtu, já jsem bude dal přesně z toho zákona, co tam je napsáno. Takže usnesení 6.1 zastupitelstva obce Jenštejn poměřuje finanční výbor obce vypracování návrhu plánu financování obnovy vodohospodářské infrastruktury a to do konce roku 2015. Bylo to plánu financování, což je to, co požaduje ten zákon. No, to bylo jasný. Tak, kdo je pro? Všichni jsou pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, toto usnesení bylo přijato. Tak.
Další věc, pověření komunitního výboru k vypracování plánu komunitních akcí na rok 2016. Tak většinu komunitních akcí je nutné plánovat s velkým předstihem, to asi všichni, co jsme něco nějakou takovou akci pomáhali nebo připravovali, víme, tak aby byla možnost zajistit co nejefektivnější využití finančních prostředků, abychom mohli pracovat na oslovení sponzorů a dostali tam ty účinkující, které tam doopravdy chceme, protože spousta z těch zajímavých jsou 3/4 rok dopředu rezervování. Návrh rozpočtu jednotlivých komunitních akcí pro rok 2016 bude taky využit při sestavování rozpočtu obce na rok 2016. Takže já bych chtěl pověřit komunitní výbor k tomu, aby vypracoval nějaký přehled všech komunitních akcí v Jenštejně, o kterých ví a o kterých si myslí, že by se měly zase opakovat. Některé z nich asi všichni známe, možná tam přibudou nějaké další. Jeden typ tady mám za sebe, který tam přidám a podíval se i na to, jaký by měl, já samozřejmě k tomu poskytnu komunitnímu výboru všechny podklady, aby se podívali i na to, jaký by měl být rozpočet těchto akcí, to znamená dám jim podklady za akce z letošního roku, po případě ty, které ještě neproběhly, tak z toho roku 2013. Takže to pověření zní a rád bych se domluvil, Romane, jestli by to bylo možné vypracovat ne do konce roku, ale někdy do října. Počkej, říjnu, do konce září. To se prostě sejdeme tady někdy v září, na začátku září. Píše teda do konce září 2015. Já tam ještě stolím doplním komunitních akcí pořádaných obcí, jo. Co tady bylo pořádání, no, či do toho si tam každý požádá případně zvlášť. Akcí pořádaných akcí, no. A budu rád, když se nám podaří, Romane, já to asi přijdu taky určitě, když se nám podaří dát i většinu datumů dohromady, no, kdy se co bude konat. To jsme nejlepší důležitý domů. No, tak. Když to přešli, tak jsem to uplnil. Usnesení 7.1. Zastupitelstvo obce Jenštejn pověřuje komunitní výbor vypracování plánu komunitních akcí pořádaných obcí a rámcového rozpočtu těchto akcí na 2016 a to do konce září 2015. No? Kdo je pro? Všichni jsou pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, toto usnesení bylo přijato. Tak. To osvětlení to bude to. Takže čerpadlo. Teď je bod 8, schválení nákupu čerpadla do pročesu Nový Jenštejn. Tak, bez vyjádření vak zápy, které jsem uvedl v příloze číslo 5, pro případné další dotazy, kterou teď Jirka tady může ukázat, pokud je někdo přečte. Případně další dotazy můžeme tady směřovat na pana inženýra Kosíka, kterého jsem dneska na zastupitelstvo pozval. Takže jestli můžete, pane Kosíku, nějak popsat, proč máme koupit, a teď se jedná o čerpadla do pročese Nový Jenštejn. Tak pokud mi dáte slovo, takže se chci nejdřív omluvit, že jsem dorazil pozdě, ale já jsem, jak jsem nevěděl, že zasedání je ve školce a ne na obecním úřadě, takže jsem trošku volil. Jinak těm čerpadlům, ty čerpadla, prosím vás, to je záležitost, která řeší odkanalizování Nového Jenštejna, přečerpací stanice je tam u výjezdu z Nového Jenštejna na tu hlavní silnici. Ty čerpadla jsou tam osazená už od doby, kdy ta čerpačka vznikla, když se začal budovat Nový Jenštejn. To znamená, ty čerpadla jsou tam vlastně od začátku. Je to, tuším, že od roku 2004, jestli se nemýlím. Ty čerpadla byly už několikrát repasovaný a v současné době je jejich stav takový, že by vyžadovali novou generální opravu, která by stála zhruba tolik jako čerpadla nová. Ta oprava by stála kolem 72 000, pokud se dobře pamatuju, a ta nová čerpadla by stála 680 000. Samozřejmě, když by to byla generální oprava, tak ani po té generální opravě to nejsou nová čerpadla. Samozřejmě. Takže se domnívám, že je neekonomický dál tyhle ty čerpadla opravovat a je třeba je zhrubu vyměnit za čerpadla nová. Myslím, že jste posuzovali 3 nabídky a tahle nabídka od toho, kdo stálo.
byla nejvýhodnější také vzhledem k tomu, že tam ty čerpadla tohoto typu jsou a kdyby se tam dávala jakákoliv jiná čerpadla, tak by to znamenalo změnit i spouštěcí zařízení a opravovat tu čerpací stanici. Tak asi tolik. Dobře, doplním 3 nabídky, které jsou v přílohách číslo 6, 7 a 8 zastupitelé dostavy. Otevírám k tomu na rozpravu, pokud k tomu bodu někdo něco máte. Za mě si myslím, že to, co nám vysvětlil pan Kosík, je dostatečné. To znamená, že já si myslím, že upravovat něco v tomhle směru nemá asi smysl a byl bych proto, abychom koupili nové čerpadlo. Se jenom zeptám, je to v rámci toho té funkčnosti té čerpávačky. Ty čerpadla jsou jediný problém, nebo tato Ty čerpávačka čerpadla máš jsou v podstatě jediný problém, se dá říct. Není to sice to, co se tam před časem dělalo, to znamená ta česlicová šachta, tak to ten problém úplně neřeší, protože ty, jak bych to řekl, ty hadry, které nám ucvávají ty čerpadla, se tam dostávají stále. Přestože tady byla udělána už, nebo bylo uděláno několik takových informačních akcí pro obyvatelstvo, co teda by se mělo do kanalizace dostat a co by se dostat naopak nemělo, tak to nemá vůbec žádný vliv na to, teda by se tam objevilo. Když jsme tam museli, když nebyla tahle ta šachta, jezdit 2krát týdně, teď se tam musíme objevit, protože se ten koš musí vytáhnout, vyčistit, vybrat z toho teda ty věci, že minimálně jednou týdně nebo jednou za 14 dnů. A to je, můžu se zeptat, to ten koš je jakoby řídkej, nebo není možno udělat tak hustý koš? Není možno ho udělat tak hustý, protože to bychom tam jezdili každý den. Ještě zařízení taky jako nožový, že si to nasekáme, co to je. To u čerpadel, u toho výkonu, který tam se potřebujeme dostat, to znamená zhruba těch 100 kubíků denně, tak to na to prostě čerpadla s řezákem nereaguje. To jsou takový ty toaletní látky, nebo takový No nejen, takový to, co máte na mysli, ty hygienické kapesníčky, které v podstatě nejsou látkový, ale je to umělá hmota, tak ty škoděj, když je taková kanalizace a má každý svoji čerpací kůže a jsou tam čerpadla s řezákem, tak tyhle ty kapesníčky, když se dostanou do toho řezáku, tak ho totálně zastaví, protože to se nerozštupuje, to prostě se navije na ten řezák a zastaví ho. Když to tyhle ty větší čerpadla, které mají poměrně značnou průchodnost, tak ty už ucpou takový hadry, jako jsou ne z nádobí, ale na podlahu, nebo se tam objeví kusy oblečení, montérky tam taky byly. Je to neuvěřitelné, já to dobře nechápu, jak to se děje. Nemyslíte, že to někdo přímo vyhazuje někam jako do kávu? Přece to se nemůže do záchodu prostě to Pane starosto, největší díra, která jde z baráků, je stovkový odpad od záchodové mísy. A tomu tím nepropasírujete motérky. Takže jak se to dostane do té kanalizace? To někdo zvedne poklop někde prostě. Jsou ty čistící šatky u každého domu, ne? Prosím? Na ústění ta čistící šatka, jak je u každého domu? No, ta už je teda kapacitnější, protože tam je 150 potrubí, tak pokud někdo by měl tu touhu dostat ty montérky do té kanalizace, ale je to teda nejvíc. No tak jestli tady u Caforku máme kontajner, by někdo potřeboval. Tak tam to taky nebude. Máme tam textilní kontajner u Caforku, takže montérky. Ale to počkej, to se bavíme tady, víš, No, jakože se Ze stavního ještě na to není teda, to je jako... Počká, kdo by měl montérky? Jestli by ještě si jestli by nešlo... Já bych tomu chtěl říct, že tenhle problém je tady už tady dělal od začátku, takže to zná všechno. Je tady úplně od prvního počátku a všechno, tohle, co tady řešíte, je vlastně v lidech. Nic jiného v tom není. Přece nebudu vynášet nějaký takovýhle smetí někam až do popelnice, když to můžu jít do zákonu. Potom se tady bavíte a tohle trvá celý ty roky, co tady tohle sídliště je. Nemáme tady všechny lidi stejný. Máme tady lidi různého typu, různých národností a tak dále. Možná, že doma to nikdy nedělali, že by něco dávali do nějaký sběrný nádoby nebo něco, že jo, tak bohužel tohle je problém, který co to sídliště stojí, co se tohle se kanalizace udělalo, tak ten problém tady
vychovat lidi. Ale jak to je horší? Já jsem původně se domníval, že by to mohlo souviset se stavbou, když se tady stavěly baráky, že jo, jsou tu různé národnosti, které mají různé svoje krajové zvyklosti, tak jsem si říkal, jestli náhodou nejsou hoši z Ukrajiny nebo odníkat, kteří teda to řeší takhle doma. I když já si myslím, že doma ani kanalizace nemají. Ale ukázalo se, že teda Jenštin se přestal dál stavět, že jo, a jen vám funguje. Za současného stavu, v případě, že tam teda dojde k té výměně, jak dlouho vlastně potom bude ten systém jako fungovat tak, jak je, za předpokladu jako standardních situací vlastně dál bez zásahů. V smyslu toho, kdy bude potřeba další finanční investice. Dle vašeho odhadu. Jo? Co se tam postupně, letos tohle, dobře, je něco jako příští rok nebo příští rok, jak je No, životnost těch čerpadel, jaká je, kdy se zhruba budou muset dělat zase nějaké generální opravy? No, já myslím, generální nějaké opravy se budou muset dělat, když tohle to nepřestane, kdyby se ty čerpadla neucpávaly, tak v podstatě se nic neděje a měly by 3-4 roky fungovat normálně. Ale jako tohle to nezvládnu, takže opravy toho typu, že my přijedeme, vyndáme čerpadlo, rozděláme ho, vyndáme z toho ty jadry, dáme ho tam zpátky, tak ty asi budou častější, jo, myslím, tomu asi úplně nezabráníme. I když je fakt, že ty nový čerpadla mají podstatně menší vůle mezi tím mezi tou sací částí a vytlačnou, že se tam ty hadry tak snadno nenachytávají. Takže já si myslím, že by to mělo dát takový 3-4 roky pokoj a pak teda postupně budou zase se opakovat ty situace, když se nezmění situace s přísunem z prašku, ohledně toho, že se budou zase posílat jednou za x let nebo měsíců do opravy, oni nám je zase seštelujou, vymění tam ty díly, které budou vydřený a tak dále, tak se to bude opakovat. Pokud se tu nepostaví teda ta nová čistírna, nepředělá se ta čerpací stanice, která tam je na takzvané zařízení self-clean, samočistící, to je v podstatě takový zařízení, který vyvinula firma Hydrostal a dává se do čerpacích stanic a je to usměrnění toho nátoku na ty čerpadla takovýma hrncema, který prostě dokážou udělat to, že k těm čerpadlům to natýká tangenciálně, ne ze spoda jako normálně sám čerpadlo. A pak to teda zvládne i, řekněme, menší dětskou deku, protože jak to nateče, tak to pošle dál a vypadne to až na čistých na čistírně odpadních vod. Tak. Takže můžu teďka já, protože my jsme tady měli ten bod toho finančního výboru o tom, že máme dělat prognózu, jaký financování, takže dá se říct, že ty čerpadla by měly vydržet 10 let a v rámci těch 10 let se bude jednou až dvakrát dělat generální úprava. Aby jsme věděli, co vlastně. Tak, přesto není Já jsem tady dopsal tu firmu a všechno. Zastupitelstvo obce ještě schvaluje nákup čerpadel do nabídky společnosti Hydrostal, jak je uvedeno v příloze číslo. Zastavil nákup 2 čerpadel do nabídky společnosti Hydrostal Bohemian Serol za 46 000 karče bez DPH za kus. Jak je uvedeno v číslo 6. Tak, to je pro toto znění. Všichni jsou proti. Nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, toto usnesení bylo přijato. Bod 10. Schválení nákupu Michadel do ČO Jenštejn. Tak, zase vyjádření je příloze číslo 5. Případné dotazy na pana Kosíka, tady zase byly předloženy 3 nabídky, přílohy číslo 9, 10 a 11. Tak, tady se jedná o větší záležitost, já bych pana Kosíka poprosil o vysvětlení toho, proč máme kupovat Michadla. Takže jsou prostě v té čistírně jsou 2 věci, které se tam, nebo respektive 3 věci, ale tohle to se týká těch Michadel. 3 věci jsou Michadla, které zajišťují provzdušňování té směsi odpadních vod, tak aby ta čistírna vůbec fungovala, že jo? Pak jsou tam vstupní čerpadla a jako další taková technologická část, co je provzdušňovací rož, který je dole v té nádrži. Teď se jedná o ty Michadla. Ty Michadla je to
je to výrobek rakouské firmy Becker a jsou velice nároční na údržbu. Ne ani tak, že by se ta údržba těžko dělala, ale je velice drahá. Ta údržba těch dmychadel, které jsou tam dvě v současné době, tak jako dřív, bylo tam i třetí, který ale zavádalo na to, že by bylo neopravitelný. Jsou tam dvě ty dmychadla, ta údržba těch dmychadel nás stojí ročně 40 000. Je to dané řešení té čistírny, protože nevím, my jsme sem přišli a čistírna v podstatě stála, takže jsme k tomu neměli co říct, nebo nemohli už nic říct. Je to tím typem čistírny, který tady byl zvolený a tím, že to dělala firma Omswater, která v podstatě montovala svoje zařízení, protože je to typ té čistírny Omswater s přerušovanou aerací a to vybavení tomu odpovídá tak, jak oni to byli zvyklí dělat. Kdyby to byla čistírna jiného typu, tak by tam byly dmychadla, které jsou podstatně méně náročné na tu údržbu, buď od firmy Kubíček nebo od firmy Rutos, nebo existují i jiný typy čerpadel, kterých se nemusí. Ta údržba prostě stojí našeho běžného čerpadla dmychadla Kubíček, který používáme na jiných čistírnách, tak nás stojí ta údržba ročně kolem 4 000, tady je to kolem 40 000. Takže to je jedna věc. A druhá věc je, že zase dochází už k tomu, že by se měla dělat další ta údržba těch dmychadel a nerad bych do tohoto investoval. Kdyby se tam dali podle návrhu firmy Kubíček, která nám to teda servisuje ty dmychadla, kdyby se tam dali dvě jejich dmychadla, tak v podstatě jedno by bylo jako záložní a jedno by stihlo vzduchování celé té čistírny. A ta údržba by byla v podstatě desetina toho, co platíme dneska. A je podstatně jednodušší a podle mého názoru jsou ty dmychadla od té čisté firmy Kubíček spolehlivější než ty dmychadla od rakouské firmy Becker. Za té situace, která tady jako většině je, to znamená, že vy jste říkal vlastně nějakou statistiku, že třeba je to méně poruchové, jako levnější a já jsem tam, jestli to je opravdu jako na tu situaci. Já těm technickým detailům nerozumím, ale nejsem opravdu o tom jako nějakovaná. Nicméně by mě zajímalo, jestli jako vlastně jaká je záruka toho, že to takhle bude. Jo, že se to nebude porouchávat třeba 3x tolik, když to přeženu ad absurdum, protože vlastně pak řekneme, že nějaká situace tady někde něco nevyhovuje, trubka, motorky a podobně. Já to přeháním, jo, omlouvám se. Já můžu vycházet pouze ze svých zkušeností, protože ty dmychadla Kubíček nebo ty firmy Rutos máme 18 čistíren, takže v podstatě můžu srovnávat. A pravidelně nám to servisuje ten servis od firmy Kubíček a vím, co ty servisy stojí. V podstatě servis toho jednoho dmychadla vychází, když se to dělá pravidelně po půl roce, jak jsme dohodnutí, tak to vychází asi na 15 stovek a my jsme se s nimi dohodli, že dřív oni nám fakturovali nájezd, prostě oni jsou, a firma Kubíček je někde ve velkých osinách, nebo tam někde, takže jezdí tam odsaď. Takže nám fakturovali prostě nájezd byl poměrně, nebo pomalu dražší než ten servis. Jo. Tak jsme se s nimi dohodli, že když jezdí pro nás, tak nájezd budou fakturovat paušální částkou 1000 korun. A oni to stejně dělají tak, že jedou navíc čistíren najednou, že jo. A jak je dobrý zvykem, tak každému tomu zákazníkovi fakturovali celý nájezd do syna zpátky, že jo. No tak na tom jsme je nachytali a to jako přestalo, protože jsme pro ně VIP zákazníka dělali naše prakticky všechny čistírny. Takže takhle, to by se nemělo stát, protože říkám, ty dmychadla mám vyzkoušený a používáme i jinde a vím, jak jsou náročný na údržbu. Já mám dotaz, teď je tam ten Becker. Co budeme dělat s tím Beckerem, pokud jsou teda, jak chápu, ještě funkční? To někomu prodáme nebo? Já bych to neprodal ani svým nejhoršímu nepříteli teda, ty prostě zůstanou. Nebo kdybyste věděli, potřebovali někde teda dmychadlo, který by vám někam foukalo vzduch, tak je k dispozici, ale to se prodá. Tak nějakou cenu asi pořád ještě mají, ne? A myslím, že nemají, protože ty jsou stejně starý jako ta čistírna, ty dmychadla. A přitom odpisoval se na to stejná jako na autách, to znamená 18.
Já jsem zatím ty kubíčky a že u toho u téhle záleží v podstatě od roku 65, tak neříkám, že od 65. roku vydrželi, ale rozhodně běžně servisované tyhle ty kubíčky vydrží 15 let určitě. Tak, a teď jenom k té nabídce. To je teda ta nabídka číslo 9, číslo 9, kubíček. Říká to ukáže, jenom abychom si rozuměli, protože tam bylo víc variant. Je to ta poslední varianta, ty dvě měchadla, jedno provozní, jedno záložní, takže když se jedno podělá, tak naběhne automaticky hodí, že je to, tuším, že 156 000 nebo 157 000. Ale tady je 3 kusy měchadel. Jo, náhrada, staveček, dobře. Takže doplníš. 2 kubíčky za 3 roky. Určitě DPH. 157 bez daně, což je asi 190 dní. To je napsané. Tam doplním. 193, 152. Tak tam doplníme to změní. Takže když my vyměníme ty měchadla, tak nám klesne potom nějaká položka, kterou vy nám účtujete, jako někde to uvidíme. Uvidíte to v tom, že se vám zhodnotí čistína, že bude dražší teda o tyhle ty nové peníze, jo, ale jinak na ty provozní náklady nemá příliš velký vliv. Akorát to, že my jsme teď měli dražší tu údržbu, takže budeme moci taky vrazit jinak. Zeptám se ještě, vlastně řeší, co dál čištění Menštejně, jako kapacitě. Ještě jednou, prosím. Další otázka bude někdy, co dál s čištěním vody v kanalizaci Menštejně, případně nějaký výstavby, sídločistí nebo jinou nebo něco takového. Nebylo by lepší s tím počkat, až se to vyjasní? To už třeba počkat nejde, protože ty čerpadla, ty už tam nejsou, ty, co jsme schvalovali, nebo co jste schvalovali předtím. Máme teď náhradní čerpadlo, který jsme tam dali, který jsme měli ve skladu, takže tyhle čerpadla, když jsme poslali do toho, do opravy, respektive do servisu, že jo, ty nám poslali to, co nám poslali, že teda to stojí, ta oprava, že bude stát tolik a my jsme začali řešit teda výměnu těch čerpadel. Teď se bavíme o těch měchadlech. No a ty měchadla, to je v podstatě to též obdoba, že jo. Ale podle mýho názoru, pokud by se přešlo na úplně novou čistírnu a rozšířila se ta čistírna tam dole, tak by ty měchadla se daly použít, protože by se eventuálně, když by ta kapacita měla narůst tam, tak by tam byla potom řada čerpadel, které by byly zapojované podle potřeby vzduchování toho nového systému. Jiná věc by byla, co dál teda s tím čištěním odpadních vod tady v Jenštejně, závisí to skutečně na tom, jak vy se pro kterou tu variantu se rozhodnete, protože byla tady celá komise, která jak si se zabývala jednak stavem čistými, stavem čištění, že mělo by z nich vypadnout nějaký rozumný řešení. Já podle mýho názoru bych viděl jako nejvhodnější řešení doplnit tady čistírnu v souvislosti s dostavbou toho nového Jenštejna, tady u nového Jenštejna udělat podzemní čistírnu, která v podstatě, říkám, já jsem to tady propagoval mockrát, která mě stojí v Čakovicích na sídlišti mezi sídlištníma barákama, nikomu tam nevadí a má to kapacitu 2000 ekvivalentních obyvatel. To znamená, pokud se nový Jenštejn bude dostavovat v tom trendu, který byl zpracovaný, to je taková ta kytara, že jo, jak vypadá ten dostavovací plán toho Jenštejna novýho, tak tady v podstatě těch 2000 obyvatel bude a když by to mělo samostatnou čistírnu tady v
poblíž té čerpačky, kde teda místo podle mého názoru by se našlo, tak se uvolní kapacita na staré čistírny nebo na původní čistírny, bude tam rezerva, bude se moc dál rozvíjet a pouštět tam, co bude hrdlo ráčit. A tady ta čistírna prostě bude sloužit jenom tomu Věčtejn a bude to v podstatě bez problémů. Je to záležitost, která je i ekonomicky výhodná, protože ta čistírna, co se stavila v Čakovicích, tam to stavil výrobce, který mě opustili na čistírnu, která je poblíž, tam ještě pražská čistírna, takže byla naplněná, tak prostě řekl, že protože chtěl stavět, takže si postaví svou čistírnu jako provizorní, říkáme to 2000, jsou to 2 linky po 1000 a je to v podstatě to stálo, i kdyby byla vystrojená ta druhá linka, zatím je tam vystrojená jenom jedna, protože oni nemají postavený celý to sídliště, co tam je stavět. Jo. Tak kdyby byla dostavená ta druhá linka, tak by to stálo zhruba 9 milionů. A 2000 ekvivalentů vyřešit za 9 milionů, to je neuvěřitelná cena. 4,5 tisíce za jednoho ekvivalenta, to jsou ceny, které se pohybují v trojnásobku. 10 až 15 tisíc na ekvivalenta bude vycházet. A já jsem jednal s tou firmou, která to stavěla to firma IMOS, technologii tam dělala recimní náchod, tak s oběma těma firmama jsem jednal, protože je to jako podle mých názorů velice výhodný typ ty čistírny a jsou schopni to zopakovat prostě tady kolem Prahy, kdekoliv si investor zamane. Za tyhle peníze ještě se to vyplatí dělat. Bylo by to jako... Myslím si, že by ten developer, který sem přijde, nebo jak se už je jasně, to nevím, na tu dostavbu, takže by s jeho pomocí si to nechal postavit. Že tady bude zapotřebí ještě vyřešit minimálně 1000 ekvivalentů, když se to dostaví tak, jak říkám, podle toho původního záměru. A za těch 9 milionů je to myslím, velice solidní národ. V podstatě by se dal vzít ten projekt, který bude v Čakovicích a tady v osadě ve terénu. Můžu se rád, že nám to říkáte, abychom věděli, že čistička, protože nebylo úplně nebude tak náročná, jak se zdálo, takže můžeme požadovat ještě víc, aby to nemohlo. Takže můžeme vědět. Můžu se ptát, chápu to tak, že ta čistička by se napojila do stávajícího potrubí, co je? Takhle, tam dneska je ta čerpačka u toho výjezdu, že jo? Jasně. Vidíte, když tam vždycky drobném kolem toho. Tahle čerpačka místo toho, aby to zvedla o 2 metry a šoupla to teda do potrubí gravitačního, který se dál se tam přičerpává od rybníka, že jo? Tak by fungovala jako vstupní čerpací stanice na tu čistírnu, která by byla o 50 metrů vedle. A je na to zapotřebí pozemek tak 30x40 metrů na tu čistírnu. Ale potom ta voda by teda pokračovala dál? Ta voda by se vrátila zpátky, protože tam se stejně musí dělat reha na ten výklad, že jo, vrátila by se zpátky a mohla by jít do toho kačáku, co tam je. Tam je dešťová kanalizace, ale tam je dešťová kanalizace. Jelikož jsem nerozumím, jak se tam ještě druhá věc, to je v těch Čekovicích, jako jestli můžu to někde Jak bych vám to vysvětlil. Víte, kde je tam takový ten rozlehlý park, téměř zámecký? Jasně, nějaký zámeček, jako na třeba No, tak zatím je to, za tím potokem je to... Jo, mezi třeba Braticema a Čekovicema, ten novej, jak tam v těch polích vyrostl. Takže tam někde u potoka tam... Staví to první rezidenční uzavřený investiční fond. Ale tam do té strouhy, co vlastně cukrovárna je, tak tam je to na ústí. Takže tam je to někde. Je tam ještě to kůrový filtr, takže tam, protože to je skutečně v centru sídliště, že jo, tak je tam filtr, který v podstatě tam je nucený vytáhnout té podzemní čistírně a ty izolace dolů potrubím s kanalizací souběžně do toho kůrového filtru, takže to tam občas docela hezky voní. Takže z toho víceméně někde v tom prostoru, jakože se nemusí opravdu člověk obávat, že to dá strach nebo něco. Vznikne tam pahorek, na který děti sáhly. A dá se to vůbec najít takhle jako bokem? Najít? No. No, kdyby byl zájem, chtěli jste tam dělat exkurzi, řekněte a vás tam odvedu. Nebo odvezu, protože tolik se mi nevěděl lidí do auta. To tady zároveň, že bychom si dojeli. Ale chci se zeptat, pořád by to vlastně pro nás znamenalo, že když by se tady navýšil počet obyvatel, tak všechno půjde nejdřív do toho... Do té
čerpačky ty čerpačky, jak vlastně obhospodařujete, takže byste tam už nejezdili jako co 14 dní, ale možná co 2 dny, protože místo 1000 by tady byly 2000. A pak by to šlo teprve do té... Já bych to viděl trošku jinak. No. Když by tady se domluvil, nebo prostě vzniknul zájem, aby se tady udělala ta samostatná čistírna, tak ta čerpačka se nechá upravit na ten systém self-clean, o kterém jsem mluvil. A ten my máme namontovaný v Jirnech už na několika čerpačkách a můžu vám říct, že je to v podstatě bezporuchový. Takže by se v Jirnech chovali lidi jinak než to tady ještě někdo si nemyslí. A ono je to taky vidět tím, že na ty čistírny jako vstup jsou strojně stíraný česle a tam tyhle ty věci vypadávají, to vyhazují česlené. Takže vidíme, co se tam sbírá a skutečně tak si to funguje téměř bez obslužby. Takže bychom tady... Tam jako může, až to někam vypadává, tak to stejně někdo musí dovést. To už je ale na čistírně. To jsou takzvané schrapky, které čistírna produkuje jednak přebytečný kál, že jo, to se odlisuje a vyváží se na pole a potom z hrabky s pískem, pokud je jednotná kanalizace, tady ne, takže toho písku se tam moc nedostává. A to se odváží na skládku, protože to není normální komunální odpad, to nám pokláří vodu. Jak vysoká to byla investice do toho systému self-clean? Pokud já se pamatuju, my jsme měli nabídku, ale tam to byla podstatně složitější úprava té čerpačky, stálo to 450 000. Dalo by se to možná pořídit i levněji, protože tam je hlavně ta stavařina, ta technologická část není tak náročná. Tak, přikročíme k hlasování. Přečteš jako upravené znění usnesení. Že se tam v rozpočtu se to tam potom čerpá z té rezervy? Ano, to je oboje v rezervě, jak to čerpá. Máme to na konci. Jo, já můžu jednou to je. Pokud bych to mohl doplnit, tak dostáváte od nás nájem 520 000 ročně. My samozřejmě nejsme kompetentní k tomu, abychom vám říkali, co teda s těma penězma máte dělat, ale je v podstatě, měly by se ty peníze vracet do vodního hospodářství. Ne za to stavět školky, chodníky a takové věci. Teď potom jako začíná ministerstvo zemědělství jít, je to tzv. Fond oprav, který byste měli tvořit a ten by měl v podstatě vznikat z toho, že... O tom mluvili, když jsme přišel, tak jsme odhlasovali, že nějaký bude připravený návrh tohohle způsobu financování, že ten zákon předpokládá. Totiž, kdyby ten fond oprav se plnil tak, jak má, to znamená, že by vlastně místo toho nájmu byly odpisy z toho systému. Jo? Tak byste měli minimálně 4násobný vodní a stočný, to za prvé. A za druhý si myslím, že by vás asi lidi sežrali. Takže v podstatě žádná obec to nemá prostě vypíglovaný tak, aby plnila ten fond oprav podle toho, jak by se plnit měl, protože je to v podstatě sociálně nespravedlivé. Jsem rád, že jste potvrdil, co jsem říkal, že jste přišel. Ale začínají to kontrolovat, teda jsou dost nečinní. No, ale nejsou tam žádný sankce. Jak se to netýká, nejsou tam sankce, nezajímavé. Ne, nějaký smysl to má, určitě si něco chceme dělat. No, vy byste měli v podstatě vytvořit rezervu, kterou byste měli hromadit peníze, které vám ponesou nějaký úroky. A až teda se celý ten systém podělá, tak byste měli mít kupu peněz, za který ho postavíte znova, že ten systém odpisu. Bohužel to v tom vodním hospodářství nikdy takhle nefungovalo. Když se vůbec neodpisovalo, takže my jsme měli, ještě když jsme byli středočeský vodovody, tak jsme měli základní prostředky v podstatě furt stejný. A ať to bylo starý roka nebo 20 let, pak se přešlo na to odpisování, ale se obecní úřady neodpisovaly určitou dobu vůbec, že jo. Začaly až teď asi před 2 rokama. A odpisují stejně jen teoreticky, protože teda dobře, vypočítáte, kolik budou odpisy a stejně tam tu hromádku peněz nemáte. Vy jste říkal, pane Rusičko, taky, že to jste to teď někdy řešili u vás. Jsme se bavili vlastně. To vám to vycházelo, kolik tam ty odpisy ročně? Tak my jsme měli poměrně větší čistírnu odpadních vod a
existují jakoby dva návrhy, jak tohle řešit. První je, který nahrává tomu ministerstvu zemědělství, tomu speciálnímu odboru, který teda kontroluje ten fond oprav. A to je to, že když jsme tu čistírnu, kterou jsme vybudovali, prodali za nějakou ještě v současné době dobrou tržní cenu správci, kde bychom na nějakých 10-15 let učili základní podmínky toho správcování. S tím, že obec by dostala teda do svého výku za prodej poměrně dost prostředků, které bychom využili dál a měli bychom ty podmínky, které máme tedy nyní. To znamená, že byste oslovili Veolie. To znamená, u nás je VAK Kladno, který dělá. No, oni jsou ale je to Veolie. Je to Veolie, no, spadá to pod Veolie. No, to je jakoby ta první věc, to je ten jakoby v úzovkách strašák toho zemního fondu, který prostě teďka nemáme šanci řešit, protože pokud by byl jenom ve výši nějakých těch několik 2-3%. No, z liniových staveb tohle a se stavaření je to v podstatě 2%, že ve stavební části a ze střední části je to v podstatě ty autáky 8 nebo 10 let. Tak zkrátka by nám to nepomohlo tak rozpočet obce, že bychom s tím nemohli žít. Takže to je jedna varianta, a druhá varianta je taková, nejsou sankce, jedeme dál. To, co je jakoby vnímáme, to velké nebezpečí je, že ve chvíli, kdy by čistírna přestala nějakým způsobem fungovat, nebo její část, nebo by došlo k nějaké prostě havarijní situaci, tak by obec neměla jednorázovou částku na to, aby tu čistírnu dala dohromady. Takže jakoby většina zastupitelů si klonila k tomu, aby ta čistírna se dala pod správu větší společnosti, ale s jasnými vymezenými podmínkami, protože samozřejmě ta obava z toho navýšení rozpočného tady je u těch občanů, takže to je možnost. Samozřejmě, že existovala původně nějaká jiná řešení, jakoby nějakých boxových čistíren a tak, které by řekněme, byly méně náročné na údržbu, ale rostoucí počtem obyvatel v lokalitě už bylo tak relevantní. Teď je tam, jakoby jenom ta obec má jakoby kolem 1000, ale potom se na to napojuje kolem dalších několik tisíc lidí, takže jakoby tam už je větší čistírna. Dobře, pánové, děkuju. Jenom se zeptám, pardon, tak jenom, je to sice ta nabídka, tak je 157 320 Kč bez DPH, je to sice. Chci se jenom zeptat, my teda vlastně jako 500 000, a když to vezmu, tak minulý rok jsme vlastně investovali do té technologie. Letos investujeme do toho nějak. Takže vlastně to proinvestujeme těch 500 000. Jo, je to tak. No, 190 plus 80. Ne, jenom se tam je 600 000 dohromady obě ty investice, jak přepadla, tak o ničem jiném asi nevíme, pane Kosíku, do čeho by se mělo jít. Nevíme o ničem jiném, co by bylo potřeba ještě do konce roku měnit. Ne, já vás už nebudu ničím děsit. Já se to ještě jednou blbě. Umíte si představit, že by se vymyslela nějaká varianta čištění menšiny taková, že by se ty čerpadla prostě vzala vyhodili za 2 roky třeba, protože se zjistí, že lepší je nebo ten mychadla. Protože v rámci té debaty místami se ukáže, že by bylo lepší, a nevím, čističku dole a předělat nebo něco. Nevím o to, jako jestli to dává smysl v rámci té nejasnosti toho, jak dál s čištěním není stejně. No a se jenom to jediný takovému jako... Tady pokud by se stavěla nová čistírna, tak ta si svoje vyřídí, že jo, to v rámci technologie. Jestli si můžete představit nějakou variantu řešení, který by ty mychadla prostě nebyly potřeba, museli by se vyndat, zahodit někam do skladu a udělat to nějak jinak, protože se ukáže, že to má nějaký smysl. Novou technologii. Jakoby něco takového vůbec vás napadá. Když by se tohle zrealizovalo, zůstala ta čistírna pro starý Einstein, tak ty kubíčky, ty v podstatě tam budou vyhovovat do té doby, než vymyslíte něco úplně jiného. A já si myslím, že když tam potom zbyde 1000ovková čistírna, tak pro starý Einstein i s jakýmakoliv dostavbama to bude úplně ještě se tam má to vliv, když se tam sníží jako kapacita, má to vliv na tu životnost té čističky? Když tam no, v podstatě
není to přímo úměrná záležitost. Ale nějaký procentíčko tam je. Když by se snížilo zatížení té čistiny, tak to vzduchování můžeme snížit. Že jo? To znamená, že ty mychadla můžou běžet buď s přerušovaným provozem, anebo tam dát měnič metočku a prostě snížit otáčky, šetřit. Ale jednodušší by byl ten přerušovaný provoz, protože na to je ta čistírna vlastně stavěna. Možná ještě poslední dotaz za mě, ale zlepší to teda teď nějakým způsobem to, že si tam občas jako lidi stěžovali, že tam to smrdí a podobně. Zlepší to jako ten systém, nebo je to v podstatě jenom opravdu jako náhrada toho současného je to podstatně spolehlivější, takže by tam ty problémy, které byly tím zápachem, tak ty byly, pokud se jednalo o tu ulici na Stráni, tak tam to nebylo čistírnou, tam smrdilo v podstatě to, že když nám začal čerpat sociální ústav ty svoje splašky, tak ty tam šly do šachty u silnice, která měla děrovaný poklon, že jo, a bylo to cítit, protože ty splašky z toho, nevím, teď se to říká snad důchodného senioru, nebo tak nějak, tak ty jsou jako rozhodný. Spíš narážíme na to něco jedného z té čističky, posílala paní Čermáková jako fotografie, kde vytejkají opravdu jako neskutečný jako slovo. Když tam přijde nějaký štos, tak se to může stát, že prostě to hydraulické zatížení té čistírny je vyšší, než je na co je dimenzovaná hydraulicky, a pak to sebou veme ten kál, který vlastně je tam jako čisticí médium. Jo. To se někdy může stát. Jo. Teď už se nám to delší dobu nestalo. Taky důvod neposledný. No. A když se to stane, tak tam je nějaký systém hlášení, a teď nebo tak se to jmenuje, tak Tam to je ten nahlásí, který nám to hlásí. Já si teď uvědomuji, pane starosto, že jsem vám měl zajistit přenos na váš mobil. Už jsem o tom jednal, jakmile jsem budu mít cestu z toho mobilu, který dělali ty přenosy, tak se na to podívají a řeším. Takže to zaznamená ten zákon, je? Ten nám to ukáže, protože tam je u nás záznam na monitoru, tam je křivka, která se dá i zpětně, takže to zjistíme teda a samozřejmě, že tam posíláme teda zjistit něco. To bylo takový jednou velký diskutovaný téma, takže možná, že by to bylo jako zajímavý zjistit. Tak, no vlastně, tak já předpokládám, že to bude nějaký charakter. Tak, teďka dopíši ještě nápis. Potom přečteme změny usnesení. A už se odhlasovali ty Michala? Čerpadla, ano, a teď budeme hlasovat Michala. Tak, zastupitelstvo obce Jenštejn schvaluje nákup Michadel do ČOV Jenštejn do nabídky společnosti Kubíček VHS SRO za cenu 157 320 bez DPH, tak jak je uvedeno číslo 9 zápisu záruka varianta 3, což je tohle z toho. Ještě malinkou věc, tam je, můžu tam dopsat, tady se ještě píše o záručník 2 roky, při servisní smlouvě 36 měsíců. Tam je záruční doba 2 roky, při uzavření servisní smlouvy na je to zase smlouva s váma. 36 měsíců, protože my s ním máme smlouvu. Takže kdo je pro? Všichni jsou pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, toto usnesení bylo přijato. Bod 11. Já vám děkuji. Taky Nepotřebujete. Bod 11. Plánovací smlouva a komunikace na straně. Tak. Majitel pozemku na parcelním číslo 83/10 pan Buchner žádá obec o vyjádření k záměru vybudování přípojek a komunikace ke svému pozemku. Komunikace navazuje na ulici na Stráni a povede na obecním pozemku 86/62, nyní nespevněná orná půda. Povrchem bude nová část komunikace shodná s komunikací na Stráni, realizovaná bude na náklady žadatele. Dle doporučení stavebního úřadu obec uzavře s žadatelem plánovací smlouvu, která tvoří přílohu číslo 12. Tak, verze, která v současné době, kterou jsem dnes posílal, už prošla i právními připomínkami našeho právníka, je doplněná o všechny věci, kterých se vyjádřil.
Co to bude znamenat pro obec, pokud tu smlouvu schválíme? Pro obec to bude znamenat vynětí ze zemědělského půdního fondu, změnu využití území, územní rozhodnutí o odboru dopravy až po zápis do katastru nemovitostí, komunikace v daném místě zdánlivě vede pouze k pozemku pana Buchnara, nicméně pro obec je to výhledově možná přístupová cesta k vodojemu, který v budoucnu bude nutný, pokud se bude dále navyšovat kapacita vodovodního řádu z Vinoře. To je informace od pana Kosíka, já už jsem ho nechal odejít, protože jsem ho tady nechtěl dál držet, ale na místě, ale obec nemá dostatečně velký pozemek, možná by byla část pozemku parcelní číslo 86/63 ve vlastnictví pana Krále. Přípojky vody a kanalizace budou řešeny standardním stanoviskem obce plus další povolení si pak zajistí pan Buchnár. Ve zkratce řečeno, pan Buchnár tam nyní má teoreticky nebo má dům, kterému nebo dva, které jsou spojené. Předpokládám, ačkoliv jsem se na to neptal, že ten druhý dům chce zasíťovat extra, protože ho možná někdy do výhledu chce prodat, chce k němu příjezdovou cestu, ta je na pozemku obce. Proč já bych byl pro se na tom domluvit, když pan Buchner vše zaplatí, tak je to, že my tam skutečně máme vyhlídnutý pozemek, na kterém by časem, pokud se bude navyšovat kapacita vodovodu, bychom potřebovali tu nádrž na vodu a ta příjezdová cesta by tím pádem sloužila i nám. Bavili jsme se o tom se stavebním úřadem, paní Antošová, která to má na starosti na obci, zjišťovala i u paní Matějkové, co si jako... No, to se naptal, to se znovu zeptala výslovně, ale paní Matějkové je zřejmě na dovolené. Co jí vysvětlovala Matějková, bylo, že ty silnice, cesty jsou v jiném režimu než ostatní věci. V rámci toho územního plánu. Říkám, to za mě ta silnice je, ale jenom prostě jsem úplně takhle to jedno, no, v smlouvě si vyřídí pak stavit, jo, tak prakticky si tam pan Buchner, jestli bude stejně, akorát se to možná udělá nějakým způsobem, že to bude prostě nespevněná komunikace. Za mě, já tady vidím jakoby nějakou možnost, že budoucí možný potenciální přístup k našemu vodojemu bude prostě přístupová cesta bude vybudována někým jiným, který potřebuje z jiných důvodů, ale takhle prostě tam spojíme nějaký společný zájem. Obecně na tom přístup na to pomáháme, cestu jako za tím důchodňákem. Ten pozemek zůstane stále v našem vlastnictví a ta silnice bude taky v našem vlastnictví, ale na náklady, veškeré náklady prostě hradí pan Buchnár. Přístup do toho pokud tohle to nějak nespěchá, pan Buchner s tím nepospíchá, pokud prostě máte nějaké pochybnosti, chceme počkat na paní Matějkovou, můžeme, jsem si vědom toho, že právník to poslal dneska. Musíme řešit to konkrétní úřad, za mě ta smlouva, už jsme využívali prostě toho právníka, který na to máme nasadit na smlouva je pořádku. Chtěli tam doplnit nějaké jako 3 věci, ale jsou jako jenom formální. Mě tam jediný problém s touhletou cestou, ale prostě v rámci stávajícího územního plánu si myslím, že tam ta cesta vybudovat nejde. Fakticky, protože je to... Ale to si musí vyřídit pan stavitel, takže pan stavebník, takže to jako možná to stavím rovnou. To jako obci. Tak. Neříkal, kdyby to chtěl řešit? Jako výhledové nespěchá na to, ale na druhé straně už ta žádost u nás leží jakoby 3 měsíce, on se k tomu vyjadřoval rozvojový výbor, nakonec prostě po poradě tak
takže bych vydal jenom souhlasné stanovisko. Já jsem si myslel, že to tak není a po poradě se stavebním úřadem, tak paní Pačková navrhla plánovací smlouvu, takže řešíme to nějaký 3 měsíce, od té doby co požádat, možná i 4 měsíce. Nespěchá na to extrémně, určitě to může ještě prostě do příštího zastupitelstva počkat, pokud má někdo pochybnosti na té straně hlavně. Evropský plánovací smlouvy, pokud jsem to četla správně, tak je tam termín dokončení do 31.12.2016. Takže jako pokud k tomu náležejí různé změny jako využitelnosti území a tak bych to nezdržovala, protože to bude časově náročné. Říkám, nejde o to konkrétně jako cestu, no, tak tam stojí jenom prostě, aby se někdo nenaučil nějakou cestičku, tak něco prostě vymyslet, tak to jinak, když jako jo, tak si to vyzní tady úřadem, jako potom případně nějaký jako dodatě na cestu. Tak já můžu naformulovat zastupitelstvo obce Jenštejn schvaluje plánovací smlouvu. Vždycky nic nemám. Všude. Všude a vždycky. Na první pokus. Zastupitelstvo obce Jenštejn schvaluje plánovací smlouvu s Lubošem Buchnerem, Vítem Jelenovským 601 tak, jak je uvedeno v příloze číslo 12 tohoto zápisu. Což je ta smlouva v tom textu, který jsme všichni stáli. S dnešním datumem, to, co jsem dnes posílal zastupitel, doplně. Tak, jde pro? Tak, 5 je pro, kdo se zdržel? Takže 5 je pro, 1 se zdržel, nikdo nebyl proti, usnesení bylo přijato. Vyhlašuji 5minutovou pauzu. To se si musím dostat. To bylo na cigary. Fakt, jo, já dneska Může mít tady rovnou. 20, prosím, no, teda 7 minut. 7 minut,